Hluboko dýchejte. Když to nepomůže, volejte 155. Okamžitě sem dejte ty cigarety. Šup. Zítra, jak vaši rodiče přijdou do školy. Odchod. Miluju zákaz kouření mladistvím. Mladistvích. Vaše auto? Dobré, no, to je moje auto. Jo. Kolik to má obsah válců? 4,5 litru. 4,5 litru, jo. A kolik si to veme? 4,5 litru. A tak to je logický, že jo. 4,5, tak 4,5. A pěkný auto. Jo, elektrony, díky. Co? Elektrony. Metalíska. Jak už je? On to v plný palbě. Já jsem si hned říkal, že to nebude žádný invalida. Tak promiňte, že jsem vás držel. V pohodě. Mladá paní, vy nevidíte, že z toho psa leze exkrement? Práci starosty. Jak dlouho se zdržíte v našem překrásném městečku? Co mluví ten zábavný člověk? Je to jakýž divný, mluví, že to hladné město. Co tady děláte? Šukáme pokoju. Fakt? To je super. Já vám pomůžu, můžem šukat ve třech. Už zabrali. A to jsem do nich nenalil ještě ani jednoho panáka. A já vemu nahoru na pokoj a vypráším jak starý gobelín. Takže chcete ubytování? Tak. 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 Tak můžete bydlet tady? Máte tu volné pokoje? Pokoje? Hm? No jasně, tady je spousta pokojů, tak pojďme tam všichni tři nahoru. Já vám ukážu svou sbírku zátek od piva. Co? Nerozumím ani slova. No, my jsme jiný chlapi než ty vaši pšonci. Nebo jak se říká všem těm řidičům kamionu. Co je, matko, co je? Šup, šup. Nevidíš, že se věnuju hostům? Jakým hostům? Žádný nevidím hostům. A co tady ty dvě? Prosím tě, přestaň pít tu moji kolínskou, slepneš po ní. Tady vidím dvě polské rajdy, které dělají si z tebe prdel. A ta kolinská, ta je jediné, co tě sluší. A víš proč? Protože já sama je ti koupila. Celý svůj život mi dala. Kozy mám až do zemí. A co za to? Dík nechal svoju starou
nemocnou matku, aby se tahala s pivem a samce. Kecaš s těmi polskými čupkama. Co paní o mě mluví? Jak zasloužíš, krasavice. Chápu, chápu, že nechcete mimo synovi dát. Ale... Hej! Děláš s nimi srandu, děláš s nimi prdel, tak co já nedám? Marinko, jak se to chováš k dámám? Čau, čau, co to? Dávám tě čupky, daj to sem. To je život. A ten bolí, kdyby tě viděl tvůj otec, musel by někoho zabít, tak by se stydil. Ty v ruce mě bolí! Teď pro vás máme mimořádnou zprávu. Z nejpřísněji střežené české věznice se podařilo uprchnout nejznámějšímu českému vězni Jiřímu Kájínkovi. Vrah odsouzený na doživotí je pravděpodobně ozbrojen. Takže k projednání nám zbývá poslední bod. Skládáme se, jako vždycky, každý dvacku. Menšík, já měl na mysli kulturní program. Počkej, takže pajcku, bude i striptýz. Neruhaj sa, synu. Pambu nemá rád striptýz. Pambu striptýz miluje. Inak by vo svojej nekonečnej dobrote nedovolil, aby ľudia vymysleli erotické zoznamky. Ale snad nechceš, aby aj on dával 50. Já jsem mluvil o skutečném kulturním programu. Mohl by tady vystoupit folklorní soubor, co říkáte? No. Neblázni, starosto, na to se ti lidi vykašlou. Ty chtějí dechovku nebo kabáty? No, ono je to vlastně to samý. Rozdíl je jen v tom, že dechovka nehraje tak na hlas a víc se leskne. Bláha. Já prostě chci, aby v Bezdružicích vystoupil romský folklorní soubor. Co? Umíte si to představit, ty občany? Na tom náměstí, až tam přijdou ty, budou tam třepat těma prsama, cinkat těma zlatýma penízkama falešnejma, co? Já jsem pro. Čavore, co tomu říkáš? To je výborný nápad. Jo. Konečně uvidíme toho slavného Erika. Ten malý opálený chlapeček nám zaspívá, zatancuje. No. A budeme to mít zadarmo, když už se o něj tak dlouho staráme, ne? Já aspoň od nich něco okoukám na kytaru a vydám CD. Doktor Bláha a jeho bolavá romská duše. Pane Bože, pomož. Teraz jim přece nemůžem povedať, že jsme se neskladali na pomoc 6-ročnému Erikovi, ale 26-ročné Erike. Co říkáš, svatý otče? Čavore, nemají doskoušaný nový koncertní program. To je jedno, můžou přijet si s tím starým. Európa je plná prisťahovalcov. To nebude dobré, keď si teraz pozveme romský súbor. A proč by to nebylo dobré? Až nám sem šoupnou nějaký Araby, tak jim řekneme, ne, děkujeme, my už tady máme cikány, my tu máme čavore. Pane Bože, neuchránil si ma pred zvodmi Eriky na ekumenickom festivale, ochraň ma aspoň teraz. Ó, práve mi prišla SMS-ka, že jim ochorel hlavný solista. Co kecáš? Žádnou SMS-ku si nečet? Mám na mobile nastavený omšový mód. Jaký? Omšový, vtedy funguje vibrovanie ako morzeovka. Vyčukalo mi to tú správu na nohu. Co je takový mobil? Ten by se mi hodil. Kde to sehnal? V jednom vatikánskom e-shope, ale musíš mať povolenie od biskupa, takže mrzí ma to ako mrzí ma to. No tak jo, vraťme se k tématu. Můžeš zařídit, aby tady čavore vystoupili ještě tenhle měsíc? Moment. No, ztratilo sa mi na nich číslo. Vždyť ti od nich přišla před chvíli SMS-ka, ne? Tak zavolej na to číslo, ze kterého ti přišla. No. Se mnou jen tak nikdo nevydrbe. Jsem kriminalista. I děti ve škole se skládali na malého Erika. Zaslouží si ho vidět. No. Já jsem mu posílala všechny kuřata, bomboniéry a kafe od pacientů. No. Kdyby si věděla, jako Erika na tu tvoji lacnou kávu nadávala, vůbec by si se nechválil. A co těch 10% z každý pokuty? Co dostává na kroj a na botičky. Tak dost řečí. Pavole, ano. Zařídíš Erikovo vystoupení se skupinou Čavore ještě tenhle měsíc. Žádný problém. A bude to v zápisu, aby si se z toho nemohl vykroutit. Ano.
se jí pokusit vzkřísit? Ať si chvíli poleží. Takhle se mi podaří najít místo, kam schovává prachy. Až mě příště budeš mlátit, uvědom si, že máš slabý srdce. Já mám v jednem chlopni víc síly, než ty v celém těle. Kiržvíč. Co ty seš to za matku? Co? No, ostatní matky svoje děti kolíbají a zpívají jim kolébavky a... Nejsou to 40-letní blbci, jako seš ty. Mně je 41. Já jí říkám, že seš blbec. Víš, jak jsem se bál, když jsi tady ležela na stole a hodinu ses nehejbala? Bál se, že nevíš místo, kam schovám peníze. Čeho jsem to já dožila? Můj vlastní syn chce mě vidět mrtvý. Jediný člověk, kterému na mě kdy záleželo, to byl tvůj otec. Jo? Jo. A kde ho tady máš? No proč, když mu tak záleželo, tak proč se nikdy nezastavil? Proč mi ho nikdy neukázala? Srdce milující ženy a matky mě říká, brzy ho uvidíš. Vítejte v našem krásném městě, drazí velvyslanci multikulturalismu. Jsme šťastní, že jste naše všední bílé životy obohatili tolika barevnými tóny. To je dobrý, ne? Co? Jo, dobrý, ale ještě dodej, že jsme proti rasismu. No tak to je jasný, ne? No, to Evropská grantová komise slyší ráda. No, tak já můžu klidně šoupnout i něco o Pánu Bohu. A kterýho Pána Boha máš na mysli? No, predsa toho nášho, který nás miluje a preto nás křížikom navštěvuje. No, tak to ať vás ani nenapadne. Evropská komise uznává pouze Aláha. No, tak jim řeknu salám, no. No. Aha, hele, už jsou tady. No, kde máte čavore? Žádný čavore mi nenaložili. Jenom nějakou bandu, která se mě pokusila rozebrat autobus u první sběrny a prodat ho na železnej šrot. Ale my tu čekáme na folklorní soubor Čavore a jeho hvězdu, malého Erika. Celý Čavore vyskákalo na hranicích. Asi si mysleli, že jsou v Anglii nebo co. A proč jste nezadržel? Proč jste jim vůbec odvíral dveře? To jsem zkusil. Takhle jsem dopad. Dostal jsem nakládačku, pak mě zaspívali Ej more, all you need love a zdrhli. Už jsem je neviděl. A kde je moje zlatíčko Erik? Jak vypadal? Taky malý, černý, podobaný. Takový tam byli všichni. No ale občani čekají kulturu. Hele, při nejhorším můžu vystoupit já, mám několik nových písní o sexu. No, budeme bez kultury radši. Já ty tomu svýmu Erikovi věřit, že s takovýmhle přístupem už od nás neuvidí ani korunu. Jo. Jdeme. Všetko vybavím. Pane Bože. Odkaž prosím tě Duchu svatému, že ten nápad najat chalanov z Košického Luníka 9 byl fantastický. Jedno kafe. Jo, dvojitý preso bez cukru se smetanou. Zapomněl jsem smetanu. Ven z mýho penzionu! Čau, mami, pomoc, mlatí mě, mami! To tě máma neučila, že na lidi se prstem neukazuje. Okamžitě opust! Svého syna si můžu sama zmlátit. Tamaro. Lásko. Jirko. Pořád stejná divočka. Asi ty, Jirko. Tolik let jsem za tebe čekal. Nejhledanější český vězeň Jiří Kalínek je stále na útěku. Podle našich informací vedou jeho stopy do okolí Bezdružic. Upozorňujeme občany, že Kalínek je mimořádně nebezpečný. Mm-hmm.
Otče náš, který jsi na nebesích, posvěd se jméno tvoje. Posvěd se jméno tvoje. Přijď. No, pozrime sa. Máš ty vôbec pod kontrolou, čo sa tu deje? Starosta práve lajkol ovesné fotku zo sauny. Mňa pokojne necháš modliť sa ako takého debila. Starosta si zatiaľ čumí na ovesné spotené kozy. Tak toto kráľovstvo nebeské nikdy nevybudujeme. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Prečo nemôže žena požiadať muža o ruku? Pretože hneď ako si kľakne, muž si rozopína nohavice. Bláha, ty sa nehambíš. Čo mi to posíláš? Uvedomuješ si, že ja sa na rozdiel od teba ráno neváľam, ale makám ako Fredka? Čo sa rozčuluješ? Ty sa hrabeš ženským rozkroku a ja sa modlím. Práca ako práca. Ale... Dobre. Tento si počul? Aký je rozdiel medzi obyčajným filmom a pornofilmom? Pornofilm môže mať viacej happy endov. No, a už mi daj pokoj, ty prasák. Čo tu robíš? Dúfam, že sa pán Boh teraz nebude pozerať. Toto je súkromná záležitosť. Erika. Pokojne sa domodli a počkam. Jasne sme sa dohodli, že sa v Bezdružiciach nesmieš ani objaviť! Včera po obede som sa zobudila a vedle mňa stal anjel pána. Povedal mi, aby som okamžite išla za tebou, čo som teda mala robiť. Pánovho anjela treba poslúchať, som si mi to povedal. Mám ti veriť takú hovadinu? A kto mi to má uveriť, ak nie farár? Došli ti peniaze. Ty neveríš na andielov? Verím, ale nie u teba v izbe. Hovor pravdu, lebo ťa tak ovalím krucifixom po hlave, že ti na veky prejde chuť brať do uzmeno Bože nadarmo. Došli mi peniaze aj trpezlivosť. Slovensko mi je už malé, tak som sa rozhodla, že budem žiť v Čechách. Tady u teba na fare. No to je vylúčené. Počúvaš ma? To je vylúčené! Čo poviem ľuďom? Povedz im, že som tvoja nová kuchárka. Ty vieš variť. Aha. Odkedy farárske kuchárky musia vedieť variť? Nie. Ja sa radšej začnem odteraz živiť hostiami, ale ty mojou kuchárkou nebudeš! Tak ma zober k tým svojim kamarátom, čo si o nich stále básnil, a ja sa už o seba postaram. No jasné. Ešte to by chýbalo. Aká múdra. Na všetko má odpoveď. No, už je z nej žena. Vieš čo? Viacej nemám. A už odtiaľ to zmizni! To mi má stačiť? Sme chudobná farnosť. No nič. Ja si teda poradím sama. Ale nečuduj sa, čo sa bude odteraz v Bezdružicově robiť. No tak stávej! No! Nebuď na něj tak zlej. No přece je to tvůj syn. Takhle jsem ho budil od malička. No, proto je takový blbý. Vymlatil jsi mu mozek z hlavy. Ale můj syn musí něco vydržet. Aha. No stávej! No. Volala si policii. Nemůžu křičet, asi jsem nastydla. Aha, tak ji zavolám já. Ale mě budeš volat na vlastního tátu. Cože? No je to tak, synu. Když jsem tenkrát utekl z Budějic, tak jsem potkal tady Tamarku, tvojí mámu. Byla to taková velká
čistá a hlavně rychlá láska. A ty jsi její plot. Já jsem čet, že tenkrát, že vás tenkrát za půl hodiny dopadli. No, to je pravda. A v čem je problém? No, v tom čase přece. To se za půl hodiny nedá stihnout. Když chlap chce, za půl hodiny stihne všechno na světě, viď? Ale za půl hodiny nedojedete z Budějovic do Bezdružic. A kdo říká, že jsem jezdil? Já jsem stála před basou a prodávala cukrovou vatu. Byla jsi taková sladká a růžová. A teď už ne. Teď jsi sladká a starorůžová. Proč mám věřit tomu, že tohle je můj táta? Já chci důkaz. Půj! Nech si udělat test DNA. Co děláš? Šefe? Co je? To má být nějaký nový folklorní číslo? Vytřicte teď čavore. Dotyčnou osobu jsme zajistili na ulici bez dokladů, šéfe. Bránila se osobní prohlídce, tak jsme museli použít menší donucovacích prostředků. To je blbost. Osahávali ma. No, tak vyslechneme vás. Prosím, posaďte se. No, jo, ale... Moment. Maria, taky sundejte pouta, ne? No, to právě nepůjde, šéfe. Já jako proč? My jsme ztratili klíčky. Oba? Máte smůlu, tak vás musím vyslechnout s nima. Já vím, kde tě kluče ztratili. Ty druhý klidně mohli strčit do kalhotek, debilové. No. Jak se jmenujete? To je tajné. Mám ji připoutat k radiátoru a ukázat jí, jak vypadá taková malá policejní brutalita. Zkus to a uvidíš, co se bude robit. Už jsi viděl ďábla v luftě srať? Já ne. Ty tu velíš? Kapitán Menčík, k vašim službám. Pane bože, co to dělám? Prezradím ti tajemstvo. Ale musíš si ho nechat pro sebe. Chci znát všechny tvá tajemství. Nic neřeknou, jsou blbí, ale naši. Som vaša kolegyňa zo slovenskej pobočky. Interpol! Zjistě se! Takhle mladá, jo? Mladá iba vyzerám. Preto ma nasadili na odhalenie medzinárodnej sieti pedofilov. V skutočnosti mám 37 rokov a vôbec nehrám na husle. Prosím vás, jak jsem vás venku jako ošahával, jo, tak to bylo jenom tak z legrace. No a mě navet Kundera. Ty svině udavačská! Pan kapitán, okamžitě si tu zjednajte poriadok, lebo odjdem spolupracovat do sousedného okresu. Ale ne, je pro nás velkou ctí, že s vámi můžeme spolupracovat. Jakou máte hodnost? Generální seržant kapitán. Generál? Co? To neznám. Je nová. Zriadili ju minulý týždeň v Bruseli. Volajte ma Erika. Já budu s vámi spolupracovat. Krásná agentko, Eriko. Ve všem. Já taky generálko, kapitánko, Eriko, ve všem. Povedz tým svým nadržencom, nech sa hodia do klidku, lebo jim urobím na ich hormonovodoch uzly. Máte se uklidnit, nebo vám udělá na harmonogramu uzel. Jak mám věřit, že jsi můj táta, když jsi za mnou nikdy nepřišel? Ale já jsem chodil. Ale ty jsi pořád spal. Já ty jsi chodil v noci? No, tak jistě, přes den chodí policajti. Aha. No dobrý. Jo. Hele, pamatuješ na to střílecí pero? Jo, jasně. To byla moje nejoblíbenější hračka. Škoda, že mi ho na základce zabavil ředitel. A to byl dárek ode mě. Jo. A ten ředitel ještě naživu? Jo, je. No tak dlouho nebude. Kámo, s tím, že dětem se hračky neberou. Tati. No, tě nech to. Někdo se márou přijde a bude si myslet, že jsem uchyl. To mi nepřežil. No, musíš si vážit života druhé. Jo. A jak jsi zdrhnul tentokrát? A to bylo jednoduchý. Já jsem si 3 roky uleboval na bříž, až prostě povolila. Ne, fakt. Ale počkej, a pak jsem svázal
1534 zubních nití a slanil. No ne, a co stráže? Se vyděsili a zdrhli. Ty jsi kabrňák. Já vím. Co chystáš teď? Do Ameriky? Ne, já zůstanu tady. Jsme společně, rodina. A taky víš, že máš tátu, ne? Ježiš, tati. Já jsem tak šťastný. Ne, ne, první, že jsi teplej, nebo co? Nejsem. No tak prosím tě, se na mě nelep, nebo mě celý oslintáš. Jo. Tak ahoj, kluku. Kde je trezor? Tak vy jste si tady pořádali s tajnou agentkou soukromí olympijské hry a nezavolali jste mi? Podemkněte nám ty pouta, šéfe. Cestou do práce jsem vybíral pokuty. Svůj podíl už jsem si vzal. Vám jsem chtěl dát každému 2 kila, ale protože jste takový lakomý hovada a nezavolali jste mi, nedostanete nic. Přidám je k těm ostatním z trezoru a odvezu na kraj. Kde je trezor? A Erika? Jestli je napadlo zavřít u mě v kanceláři, postarám se, aby je povýšili. Tak nejdřív jsme trochu pili. Správně, chlast je dobrý začátek. A trezor? A pak jsme hráli mariáš. Slíkací? Ne, to jsme chtěli, ale nakonec jsme hráli o prachy. A proč? Erika nás přehlasovala. Oba. A trezor? No, ten právě vyhrála Erika i se všema pokutama. No, taky s mojí šrajtoflí, šéf. Já tam měl 2 stravenky. A já fotku psa. Počkej, ty máš psa. No, ale plišovýho. Jo. Ať mě svatý chovanec ochraňuje před těmahle debilama. Co řeknu na kraji? Že nám to ukradli. Ale to nebyla krádež, když to ona vyhrála normálně ve hře. Jo, to je pravda. Na kraji všichni mastí karty, oni to pochopí, šéfe. Uvědomujete si vůbec, vy hovada, že jste prohráli státní prachy? Rozumíte, státní, ty patří státu. Jako rozpočet celý, jo? Jo, přesně. Na kraji to vůbec nepochopí, ty by si to chtěli prohrát sami. Takže průser, prostřílíme se na západ, chlapi. Jako do varu, jo? O čem dál, tím líp. Musíte okamžitě ven. Za dnešek musíte vybrat tolik pokut, co jindy za celý týden. A za co? Za cokoliv! Plochý nohy, rýma, krámy! Však vy si něco vymyslíte. Tady jsou klíče! Jak jako krámy, jako obchody, jo? A co jiného? Klíče. Tak pojď. Já tě naučím, jak správně sedět v hospodě. Na židli? Nebo ne? Představ si, že jsi teď vešel, rozhlídni se, kam si sedneš. Špatně. Co, proč? Sedni si ke stěně a v obličej musíš mít ve stínu. Prostě musíš mít krytý záda, jasný? Jo, to jsem nevěděl, že je to tak snadný. No. A teď si představ, že na tebe vystartujou 5 chlapů. Co uděláš? Zdrhnu. Špatně. Zdrá se z basy, ne z boje. To seš můj syn. No, tak jim řeknu, že seš můj táta a zdrhnou oni. No. To mám z toho, že jsem si tě udělal na cukrový vatě. Co je tohle? Já vím, že je blbej, ale já už mám objednaný nový, takový pěkný, pomalovaný s kytičkama. Tohle je hrozně těžký. Ale rychle, nebo ti rozkopu řiť jak zahradu s Krtkem. Ne, nebo podívej, tamhle ten týpek vypadá jako Kájínek. Co to máš za účest? Jsi vypadl ze stroje času, ne? Třeba 90. už je dávno pryč. Chlapi, neblbněte, tohle to je... Mě nemusíš říkat, kdo to je. Sám vidím, že je to stejný dement, jako seš ty. Co děláš?
Vidíš, na co je těžký popelník. Jo, tak. Tati, prosím tě, nauč mě, jak žít. Tati. Prosím tě, nech toho, celý oslintanej. Teda, doktore, že se nestydíte. V pracovní době a prohlížet si takovýhle časopisy. Vy tomu nerozumíte, sestro. Tohle je odborná literatura. Ten časopis vydává Státní gynekologická společnost a doporučuje ho 12 gynekologů z 10. Ježiši Kriste, dneska nemám na pacienty náladu. Sestro, běžte se podívat, kdo to je. A pokud to nebude pěkná, mladá, ženská, umlčte ho nějakými vitamíny. Vy jste doktor? Aha. Ale, kočička si poranila tlapičku. Hned se na to podíváme. Opatrně, opatrně. Hlavně pomalu. Výborně. Taková krásná nožička a tak nemocinkaná. Zle jsem vstupila na chodníku, asi mám vymknutý členok. O, tak to musím nožičku pořádně vyšetřit. Je vás to bolí tady? I tady? A co tadyhle? Doktore, nemám vám přinést nitroglycerin. Na co? Protože mám obavu, že by tohle vyšetření vaše srdce nemuselo vydržet. Víte co, sestro? Běžte do sklepa a zapněte deionizátor. Co to je? Jak jsem říkal, jděte do sklepa, tam za fotkou opilého prezidenta najdete skříň a v ní je deionizátor. Zapněte ho a sledujte asi tak půl hodiny, jestli nám nezamrznul. Ale tohle jsme nikdy nepoužívali. Je nejvyšší čas, abychom s ním začali. Všechno je tu zbláznění ionizované. Pak se divím, že mi rezaví fonendoskop. Vypadněte. Marie! Arnošte! Vemte si rovnou dovolenou. Na jak dlouho? Nejméně na rok. Já už tolik dovolený nemám. Tak si vemte pár dní z mé. Hlavně už vypadněte. Běžte. Páči se mi, aký jste tvrdý. Musím se vám přiznat. A já jsem od fachu. A tak? Tipnul bych vás, že jste chirurgička. Máte úžasně jemné ruce. Uchopte do nich skalpel. Já zavřu oči a řeknu, řešte, krásná doktorko, jen řešte, co vám síly stačí. Musím vás zklamat. Já jsem epidemiologička. Ten obor neznám. No, právě jsem se vrátila z Eritreje a robím tam pro Lékařů bez hranic. A tak, právě jsem se chtěla zeptat, kde jste se tak krásně opálila. No a musím se tam vrátit. No, to je škoda. Co kdybyste mi zatím dělala sestřičku? Veď vy už sestřičku máte. A to je ve sklepě. Můžu ji tam zamknout. A pustí mi, až mi bohužel odjedete. Aká pěkná hračka. A tak dovezli nám ho před pár dny. Nový typ. Chtěla byste taky takový? Vám jako epidemioložce by se určitě hodil. A co za ní chcete? Zůstaňte u mě jeden den. A daruju ho Lékařům bez hranic. Tak dobré. Myslím, že jeden den můžem zůstat. Výborně. To je skvělá zpráva. Prosím, račte. Dobrý den. Dobrý den. Ale ta Marko, kde jste vzala takovýho fešáka? No, to je můj vzdálený bratranec z Polska, Jiří. Bratranec, no já bych taky chtěla takovýho bratrance. Nemá bráchu? Nemá, má 9 sester. Aha, no. Proč mi to neřekne sám? Neumí dobře česky. A Janetku. A vy jste říkala, že to je ale Jiří, ne? No, to jméno on dostal při zarození v kostele. No, rozumíš ty, Poláci, katolici.
No. A vy jste se sem přišla jako jenom pochlubit, anebo ostříhat? Ne, on potřebuje příčesek. Příčesek, takovýhle fešák. Tak, takový fešák, tak. No. V Polsku jsou teď příčesky v modě. Mm-hmm. On je v televizi, mm-hmm. Tak je to povinně. Proto přijel jsem, aby bylo blivnější. Rozumíš? Neznáme se od někáď. Nevím. A že neumí česky, šikula. To já jsem ho naučila, Já mám takový pocit, jako kdybych vás už někde zahlídla. Nebyl jste na maškarním plese v Davicích. Davicích, 7 let dozadu. Já jsem měla takový kostým, jako byla jsem za prádelní šňůru s kolíčkama. Měla jsem takhle okolo krku takový malej motouzek, malej, jo. A na tom kolíčky, jenom kolíčky. No, po půlnoci už nebyly ani ty kolíčky. Kolíček. Kluk jeden, učenlivý. Nechte mě tady hodinku dvě, ta Marko. Já ho naučím česky, ze předu, ze zadu. I ze strany. Tak, dost. No tak půl hodiny, no, půl. Zkuste se na nákup, Tamara. Mám nakoupeno. Ale vlastně dostali nový ryby, čerstvý úplně, dneska. Nikam, říkala jste, že milujete ryby. Nikam nepůjdu. Dělej! Svlékněte se. Pane doktore, mám něco sokem. Svlékněte se. Já se vám na to podívám. Proboha, co tu děláte, člověče? Proč se svlíkáte? Co jste to říkal? Cože vám je? Ráno mě vždycky píchá v oku. Jenom ráno? Sestro, podejte mi fonendoskop. Ne, tam ne. Na stolku, prosím. Děkuji. Tak krásný fonendoskop jsem už léta neviděl. A co večer? Píchá vás i večer? Večer ne, jenom ráno. Hned po probuzení? Ne, až když piju kávu. V tu chvíli to vždycky začne. Aha. Takže, až budete zítra ráno pít kávu, napřed si z hrnku vyndejte lžičku. Zapamatujete si to, nebo vám mám napsat recept? Možná recept. Výborně. Pane Bohem. Další. Dobrý den. Svlékněte se. To musím? Já jsem přišel jenom poprosit, jestli byste mě nenapsal tu Viagru. Viagru? Já vůbec nevím, co to je. To nepotřebujete. Jděte domů a pozdravujte ode mě paní. Ano. S pánem Bohem. S pánem. Prosím. Čekárna je prázdná. Dnes jenom 110 pacientů. Že by se lidi dali na zdravý způsob života. Alebo vy jste taky dobrý doktor. To je možné. Mám nejnižší úmrtnost v okrese. Jen 39%. Složil jsem pro vás píseň. Slova k ní jsem hledal celou noc. Vážně? Text mi zapadl za skříň a našel jsem ho až ráno. Doprovoďte mě prosím na housle, Eriko. Hrajte. Hrajte. Eriko, ty jsi krev a mlíko. Jsi moje naděje, hned jak se usměješ. Eriko, vem si mě, Eriko. Jsi moje budoucnost, nikdy tě nemám dost. A teď ty. Je to totiž duet. Jsem tvá malá esmeralda, ptám se, můžu mít ráda takového Quasimoda.
Na srdci mě tlačí bota, asi bude Karla Gota, asi bude Karla Gota. Haleluja, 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 haleluja. Ještě nikdo nikdy pro mě nezložil pesničku. Jsem z ní celá... nadržená. Hladová. Přineste mi něco dobré z bufetu. Pro vás s radostí třeba celý bufet. A navrch naložím i spocenou bufetářku. Na bufetářku mouchu a na mouchu virus chřipky. Abyste onemocněla a já vás mohl léčit. Stačí jedlo. Už se to nese. Sladkosti pro sladkou Eričku. Za chvíli se bude lízat, cucat a hryzat. Ty šibalku jedna, kam pak ses mi schovala, co? Ty mrško jedna. Naznač mi aspoň, jestli přihořívá. Eričko? Erič? Tady jsi. Tak já tě všude hledám. A ty jsi byla zatím lulat. Nech se rušit. Já počkám. No ty mě taky, Bedřichu. Ne. Hele, klukům ze sekretariátu vyřiď, že 80% je prostě moc. Hele, na školení kreativního účetnictví nás učili, že 70% pro stranu se dá ještě zatajit, ale 80. Hele, nejste nějaký nenažraný? Ano, já vím, že budou volby. A to se mám... Hele, Béďo, já musím končit, přišla mi strana. Co? Co, jak vypadá? Já nevím, na nějak... Ty vole. No, tahle vypadá jak titulní strana z nějakého luxusního erotického časopisu. Končím, Béďo. Čau, bejku. Volajte ma Erika. Pracujem pre jednu poprednú slovenskú reklamnú agentúru. A neříkejte. To je náhodička. Já jsem taky pracoval v reklamě. Vím, že jste byl velkým reklamným žralokom. U nás na Slovensku jste pro mnohých velkým vzorom. Ale neříkejte. Tak já jsem určitou stopu v reklamě zanechal, ale že bych byl vzorem, to zase nepřehánějte. Jste zbytočně skromný. Vo všetkých slovenských marketingových učebnicách je dávaná za vzor vaša akce, keď jste predali do Ruska záznam prezidenta pri korunovačných klenotoch. Ano, to... Ako reklamu na vodku. Jo. Asi možná fakt zbytečně skromný. A váš slogan Viac vodky, viac srandy je pram geniálny. Stando, drž hubu. Pták. Tak. Můj, teda náš tady... No. Co vás sem přivedlo? Z malebných slovenských strání, plných kolib, až sem do Evropy. Právě robím na takom malom prieskume trhu. Pre jednu obuvnickou firmu. Neříkejte, a co pak? Vymysleli sandále s napevno pripevněnými bělými ponožkami. To znamená, že nikdo už nebude muset nosit zvlášť sandále a zvlášť ponožky. No a firmu zaujímá, ako by uspěla na českom trhu. Mám se tak úžasně po těch brejle. To nemusíte dělat průzkum, to já vám klidně řeknu hned teď a tady. Počkejte, já si zoberem zápisník. Zápisník? Vy nemáte tablet? Hambím se priznat, ale ukradli mi ho na stanici. A mám husle. Vy hrajete na housle? Tak něco zahrajte. Dobré. No. Já vám nějaký tablet půjčím klidně. Já tady mám tabletu plnou skříň.
si vemte klidně tady tenhle ten třeba, takový pěkný, malej. Ale dejte na ně pozor, je v něm účetnictví z celého města. Takže jaké jsou tě procenta? Hlejte, 100%. 100%. Na českém trhu vám zaručuju 100% se sandálama, s fuseklema. Kdybyste k tomu přidala ještě ty takový debilní kalhoty pod kolena, tak to budete mít 200% úspěch. Jsem. Bylo to o moc dramatičtější. Co tu děláte? Vy přece máte být ještě rok na dovolené. Nemohla jsem vás nechat na pospas tý malý štětce. Erika, je víla! Z každý víly je pak nakonec štětka. Taky jsem bývala víla. Neviděla jste ji někde? Viděla. A kde? Tady, v ordinaci včera. A taky jsem včera viděla náš krásný, nový, drahý mikroskop. No jo, mikroskop. Kde je? Asi odešel společně s vílou. Naložila si ho na křidélka a odletěla vysávat jiný květ. Vy jste mi zaplašila. To tak, jestli po ní toužíte, tak já vám ji najdu. Co chcete dělat? Volám na policii. Já už mám takovej z mládí takovej blbej zvyk. Mě když někdo okrade, tak já volám na policii. Oni sice nic nevypátrají, ale když už jsem jednou okradena, tak se chci aspoň pobavit. Nikam nevolejte. Ten mikroskop jsem daroval Lékařům bez hranic. Ta čupka je od Lékařů bez hranic? Ano. To by se teda měli jmenovat Lékaři bez hranic výchovy, svědomí a cti. Policie bez družice. Kapitán Menšík? Ano. Tady je sestra Marie od doktora Bláhy. Chci nahlásit krádež. Arnoštovi konečně nějaká ukradla srdce? Nejdřív srdce, pak rozum, koule a teď mikroskop. No a dopadli jste pachatele? Ne. A máte na někoho podezření? Jo, byla to ta malá, přičmoudlá štětka, co si říká Erika. Zapomeňte na to. Proč? Jen státní zájem. Já vám k tomu víc nemůžu říct. Naschle. Já jsem to vždycky věděla, že v tomhle státě jsou děvky chráněný zákonem. Dávejte si pozor na jazyk, Marie. A když si na něj pozor nedám? Můžu vás vyhodit. Vždycky jsem věděla, že jste psychopatický proutník, ale že jste okradený proutník, tak to je i na mě moc. Dávám výpověď. Eriko? Eriko? Nechtěla byste pracovat u mě v propagaci? Co vám platí ty Slováci? Tolko penězí v městském rozpočtě určitě nemáte. Kolko mi větě ponuknout? 25. 25? Tisíc. Eur? Korun. Českých. Jo. Bych vám mohl ještě přidat stravenky do školní jídelny za základní školy. Dobré. Zoberím to. Ako brigádu. Fajn. Ale iba proto, že jste mi sympatický. Jste mi taky sympatická. My dva normálně za dva týdny z tohohle města uděláme centrum evropské turistiky. Bude nám na to muset stačit týždeň, viacej času nemám. S váma zvládnu všecko. A zvládnete aj drobnou zálohu? Přišly na mě nečekané výdavky. Jistě, a kolik byste si tak nějak jako představovala? 20 tisíc, nie je to veľa. 20, mám možná... Tak pět, ale kdybyste chvilku počkali, abych vám skočil do bankomatu. Pavle, to je... Au!
dny! A počkaj ma na chodbě. Pavle? Já tomu teda vůbec nerozumím, víš, ale řeknu ti jednu věc. Politicky, ekonomicky, hospodářsky, kulturně, historicky, dechovkově, hokejově, tenisově. Víš, jako my jsme určitě v tomhle nad váma. Ale Pavle, emočně to, kam se na vás serem. To... Mrzí ma to. Proč mi ničíš život? Já dokonce kvůli tebe zanedbávám aj sociálne siete. Inokedy by som mal o tomto čase za sebou najmenej 500 lajkov, teraz nemám ani trápnych 100. Mal si ma nechať robiť kuchárku. Jasné. A všetko by bolo v pohode. Jasné. Prečo si sa rozhodla okradnúť akurát starostu? Vôbec som ho nechcela okradnúť. On sám mi ponúkol peniaze a ja som ich prijala, aby sa neurazil. Vy chlapi ste taký uražlivý. Starosta nebol jediný, však. Ako si to mám všetko pamätať? Vy v Česku ste taky dynamický. Stále sa tu niečo deje. Koho? Bola som u policajtov. Koľko? Pár desiatok, 1000, peňaženky, trezor, kľúče od pút, 2 obušky. Prišli ti na to? Oni na nič nemuseli. Bolo to z ich strany dobrovoľné. Nerozumiem, prečo ťa rovno nezastrelili. Lebo všetko prehrali v kartách. Začínam rozumieť, prečo o tom nikde nebola zmienka, dokonca ani na sociálnych sieťach. Doktorovi som zobrala iba mikroskop, ale bol taký sladký. Všetko? Ešte škola. Ty si zblblá aj o Vesnu. Ne, zblblá sa sama. Stále basnila o nejakom... V starom indickom jazyku volá sa zaškrt, alebo tak niečo. Sanskrt. No, to je on. No, tak ja som jej povedala, že som učiteľka toho zaškrtu. Nič si neukradla? V škole? Čo som nejaká socka? Dostala som akurát zálohu na výplatu, nič viac. Aká veľká bola tá záloha? 50 000. Čo? Odkedy majú školstve také výplaty? To bola záloha na pol roka dopredu. Okamžite budeš. Okamžite musíš ísť a všetko vrátiť. No, to nemôžem. Všetko som predala v zberných surovinách. A čo peniaze? Tie som poslala domov. Za trest budeš celý mesiac ministrovať. Spávať budeš za Kristý na súde so svetenou vodou. Ukry sa. Nepotrebujem, aby ťa u mňa videli. Zdaj. Pozdravit nič? Naval prachy. Flanďáku. Je to takhle dobře? Přitlač. Naval prachy. Zasranej flanďáku. No vidíš. Je jiná doba. Ode dneška nám budeš dávat třetinu peněz. Proč by jsem to mala robit? Tady není popelník. Když není popelník, použij ruku. Ta je vždycky po ruce. Co to bylo? Nevím. Tak už víš, proč nám budeš dávat peníze? Protože my jsme ty zlí. To mě poser. Otec a syn, banditi! Poslouchejte, situace je mimořádně vážná. Jestli s tím něco neuděláme, Kozinovi ovládnou celé město. Tak, teďka očekávám vaše návrhy. Ale mohli by je zlikvidovat policajti. A já do úmrtních listů napíšu, že šlo o epidemii mrtvice. A to nepůjde. Bojíte se jich, nebo co? Kozina s tím tamařiným nabíječem vtrhli na policii. Dali klukům nakládačku a sebrali jim zbraně.
Nemáme čím zlikvidovat. Co děláš, prdel? A ty jsi byl kde? Já jsem se schoval pod stůl. A Pepa, ten hajzl, mi sebrali vývrtku. Dostal jsem ji od okresního náčelníka za 15 let vzorné služby. Bylo na ní napsáno, alkohol vítězí. Pochvalen pán Ježíš Kristus. Forma. Co je ti? Ajajaj, co máš s bokem? Dopadla na tebe pěst boží? Nebo si konečně v nebi prohlídli historii tvýho internetového prohlížeče? Byla to pěst Pepu Kozinu. A, prosím. Pane Bože, nemohl by si upgradeovat svoje mliny melou příliš pomalu. Tak víš co, boží mlejny nech na pokoj, ještě by se mleli i nás. Nějaký lepší návrh? Udejte je. A já to hned pošlu na okres. Ať si je odbouchnou sami, ne? Jseš normální? Víš, kolik toho Pepa s tou jeho mutr na nás vědí? Já jsem dostal nápad. Zajtra urobím špeciálnu omšu. No a dál? A dál to nechajte na mňa. Vy sa len postarajte o to, aby prišlo čo najviac obyvateľov. Najmä Kozinovci, áno. Môžeš mi na zajtra uvoľniť Kunderu a Ptáčka? Budou ministrovať. Nechajte sa prekvapiť. No, jestli mi neprozradíš, co máš v plánu, tak já teda nikam nejdu. Já taky ne. Máte nejaký iný nápad? No, tak prestaňte papuľovať. Aspoň si zopakuješ Otčenáš. Ja bych dal radši zdrával s Maria. Četl jsem, že prý to byla docela kočka. Tak já připijím na nové vládce bez družice. A já zase na lásku. A já připijím na lásku, která překoná i mříže. No, mříže spíš překonaly moje chcanky. Tak na lásku. Tebe musím pochválit. Byl jsi výborný. I vidět, že to je můj kluk. Kluci, jsem tak šťastný, že jsme zase pohromadě, jako rodina, rozumíte? Nejdřív musíme všechny peníze z městečka přesunout do našich kapes. Ale... Teprve potom můžeme mluvit o štěstí. No, a kdo nám dá výpalný zítra? Vyberte sám. Mateřská školka? Proč mateřská školka? Víš, co mají ty haranti u sebe dneska peněz? No tak dobře. Zítra připojíme k našemu impériu i mateřskou školku. Odložíme to na pozici. Zítra půjdeme do kostelu. Díta, Marko, ale sama. Ty už mě ní miluješ? Ale miluju. Moc tě miluju. Ale já přijdu do kostela. Uvidím tam pozlacený krucifix. Pokladničky narvaný penězma. Já se neudržím. No tak, holky půjdou do kostela a kluci půjdou do školky. A nebo si mi dáme leháro a pustíme si porno. Mě stydo. Místo kostela porno. No tak kompromis. Porno s jeptiškama. No je nebo je. Drahí veriaci, svet je plný zázrakov. Napríklad ceny výpočtovej techniky neustále klesajú. Sú aj iné zázraky, než je nová mobilná aplikácia, ktorá sa modlí za vás zatiaľ, čo vy páchate hriechy, z ktorých sa potom prídete ku mne vyspovedať. Napríklad taká... Panna Mária. Matka autora najlepšieho náboženského operačného systému. Zjavuje sa ľuďom, aby im pomohla. Alebo odovzdala ďalšiu konšpiračnú teóriu. Už ju videli vo Fatime, videli v Lurdoch. Ale aj Turzovke či Medjugorji. Kto chce viac podrobností, stačí zadať do vyhľadača heslo Panna Mária zjavenia. Vybehne vám ich množstvo. Panenka Marienka sa prosto rada zjavuje. Ale ja verím, že po dnešku vám vaše vyhľadávače vyhodia na prvom mieste naše bezdružice.
Panenka Marinka sa totiž začala zjavovať aj mne. Napred sa mi zjavila na sociálnej sieti, keď ma požiadala o priateľstvo. V zápäti sme si trochu četovali. Ale včera mi od nej prišla správa, že ak jej vyjde čas, príde nás omrknúť ešte na dnešnú omšu. Až mi vyraze z radnice a budu muset zpátky do reklamy tohohle panáčka si vemu sebou. Ten chlap má na to, aby hrál v PR první housle. Drahí veriaci, je to tu. Práve mi prišla správa. Správa, že panenka Marienka je prítomná. Eriko, od začátku jsem věděl, že jsi světice. Doktore, mám tam jít a vymlátit s ní ten mikroskop. Ale seďte, ani se nehněte. Vy jste zvědavá, jak to dopadne. Ale teď je to ta ženská, co obehrala ptáčka a kunderu. Seďte, drž hubu. Nebo chceš do konce života rozdávat pokuty za špatný parkování. To je zázrak. Zázrak! Zázrak! Drahí veriaci, panna Mária nám odovzala ďalšie svoje posolstvo. Co nám vzkazuje? Skrátke, asi toto. Prečo sa k sebe chováte ako pohania? Prečo jeden človek okráda druhého o tretinu ťažko získaných príjmov? Správajte sa k sebe ako poriadni ľudia. Nezrádzajte svojich priateľov. Lebo môj syn s vami tak zatočí, že si nebudete stačiť meniť bielize. A dodržiavajte pitný režim. Černá Madonna, odpušť mi, odpušť grišnice. Byla jsem svedená a zaslepená půdem lásky. Ale já se polepším, polepším, polepším. Kto je zvedavý? Na plné znenie posolstva Matky Božej, ktorá osobne prišla povedať do nášho kostola. Nech si zajtra klikne na stránky nášho farského úradu, kancel. Pardon. Amen. To byl zázrak. Zázrak. Byl to. Co to bude? Vinný strik. Jak velký? Čo najväčší. Nekašli sa s tým a poradne mi to tam na lož. To plno. Líbí se ti být plná? Jde o to, že čo? To je jiný kafe, než ta moje rozkydlá Megera.
Na barovom pultě jsem to ještě nerobila. Pane Bože, anebo ty, panenko Marie, poslouchejte. Co kdybyste mi vrátili Eriku? Klidně přestanu jíst zeleninu, stejně mi nechutná. Nebo budu držet nějaký jiný půst. A udělám všechno, co mi řeknete. Hlavně mi ji vraťte. Slibuju, že jí budu věrný celý rok. A když mi ji pošlete hned teď, tak se nepodívám na žádnou ženu. Dva roky. A kašlu i na ten pitomej, ukradený mikroskop. Podívejte se mi do srdce. A zjistíte, že to myslím naprosto upřímně. Jirko! Pomoc, chceme připravit o moju nepoškvrněnost! Jirko, ne! To je panenka Marie! Nemůžeš na ní skočit, ne? Ne! Kam utíkáš? Ještě jsem ti neukázal svůj svatý grál! Jirko, ne! Jirko, ne! Kam jsem dal oči? Ten chlap je ďábel. On chtěl skočit na černou Madonnu. Prosím vás. Neskoušej mě, prosím. Pardon. Neotáčej se. Neotáčej se. Prosím vás, kde bych tady našla informační centrum? Chtěla bych se podívat na pamětihodnosti tohohle města. Já jsem informační centrum. Vyzláci! Bacha! Drej! Drej! Nechte ho! To je můj tatínek! Nechte ho být! Proč? To máš za naši panenku Marii. Ty ďáble! Puj! Ani taková hvězda jako Kajínek nemůže ovlivnit bezdružický stereotyp. Dokud bude starosta a jeho přátelé na svých místech, všechno bude tak, jak má být.